věřím na to, že každý národ má svůj svéraz a z toho křesťanského úhlu pohledu, že každý národ má svoje charisma. A tak, jak to vlastně člověk čte den co den v Písmu svatém, jsme součástí úkolu, který je větší než rozměr jednoho lidského života. A jsme součástí úkolu, jehož plody neuvidím. Ale zároveň jsme součástí úkolu, ze kterého nám není dáno rezignovat. Takže stojíme na ramenou našich předků, ale také děláme už věci pro děti, které už dávno neuvidíme. Takže to, jak se zbožně modlíme, to dědictví otců zachovej nám, Pane, kéž by naši pravnukové se tohle mohli modlit o nás. Takže 100. výročí České republiky, ponorná řeka, a najednou si člověk uvědomuje, ano, já jsem článek těch dějin, jsem jednou tou součástkou toho puzzle dějného a jedná se o to, abych ten svůj úkol, ten svůj tón v té písni zaspíval co nejčistěji. Moje povolání je molekulární genetika a najednou, když člověk studuje evoluční biologii, tak najednou zjistí vlastně intuitivní fakt, že podnebí, situace, jak si formuje ten národ. A duchovně, křesťansky bych řekl, že každý národ má to svoje charisma. Že každý národ má jaksi to, co může dát do té mozaiky celé té lidské rodiny. A věřím, že i český národ tady tohle charisma má. Zvláštní národ mezi východem a západem. Národ, ve kterém jiskří to nejlepší z východu, možná z toho nejlepšího ze západu. Cyril a Metoděj, kteří pořád jsou jakoby patrony tady tohoto národa a jistě v médiích se píše o té české schopnosti improvizace. Myslím si, že Češi vždycky byli národ trošku svérázných lidí, netradičních lidí, kteří moc neřešili, co si o nich myslí ostatní. Jsme národ Eskimo Velcla, ale třeba taky Jaroslava Pavlíčka nebo Míly Nevrlého a dalších těch hrdinů mého mládí. Jsme národem, který má svoje obrovské charisma a jistě do té české národní povahy patří i jeden pro mě velice sympatický rys, že jsme vždycky trošičku sebeironičtí, že se jakoby nebereme úplně vážně a ono to má svoji špatnou, ale především to má svoji dobrou stránku, takže bez ohledu na to, co se říká, když třeba vyhráme nějaké mistrovství ve fotbale nebo tak, tak já jsem velmi hrdý na to, že pocházím z Moravy a že žiju na jižní Moravě a věřím, že tady tahle země se mě nějak formuje a věřím, že každá ta duše může tomu světu něco dát a i ta moravská, slezská, česká duše to charisma má. Profese, kterou se živím, je lékařská etika, která s těmito termíny zachází a ať chci nebo nechci, tak se musím zabývat definicí lidské důstojnosti a svobody. A čím jsem starší, tak tím víc člověk jaksi proniká do toho slova svoboda, které, když se ptám třeba našich studentů medicíny, co teda vlastně to pro ně znamená, nebo jak by to definovali, tak 10 vteřin je ticho a pak někdo řekne, tak to je možnost volby. Ale ono je to mnohem víc. Jo? Je to ta svoboda od něčeho, to je ta svoboda roku 89, kdy jsme všichni věděli, co nechceme. To je ta svoboda, o které se říká v literatuře, že ji spodobňujeme třeba těmi přelomenými pouty nebo otevřená brána vězení. Ale pak přichází 90. léta a současnost, kdy si najednou s určitou trpkostí uvědomujeme, že svoboda k něčemu je spíš podobná malířství. Že stejně jako malířství nebo sochařství je to věc určitého tréninku, těch skills, těch dovedností, že člověk musí být pozorný k detailu, a že to není nula nebo jednička, co si co nám je nebo není dáno, ale že každý den na tomhle musím pracovat. Musím být velmi a velmi pozorný ke svobodě a je to co si co můžu každou vteřinou ztratit a čeho si musím být jaksi velmi vědom toho, že to mám rozvíjet. Takže ano, tak jak to říkáme, jak to je naší české standardě, pravda a láska zvítězí nad lží a nenávistí, ale nikoli samospádem. Potřebuje naše ruce, naše činy
aby se tak stalo. Ty věci nejdou sami od sebe a byla by iluze si myslet, že svoboda se prosadí jaksi sama. V každé vteřině každý z nás musíme k tomuto být pozorní a ano, pravda a láska je silnější než lež a nenávist, ale potřebuje k tomu naše mysli, naše slova, naše ruce.